Na začátku to byla zábava, pak to byl jakoby únik z reality, že jsem vždycky vypnul na ten víkend, no a teďka už jako byl podle mě loni relax, když jsem se vrátil zpátky do práce. Se to prostě jakoby trochu změnilo, ale je to droga, no. Pro mě ty závody jakoby vždycky byly všechno a až teď jsem jako zjistil, že jako tě to taky dokáže dostat do pěkných trablů a vlastně všechno se vším souvisí prostě, no, a není to jednoduchý, ale jinak já už asi třeba 12 let nedělám nic jiného, než jakože dělám, co můžu, abych mohl závodit. A zbytek vůbec jako neřeším. You put it on me, you put it on me.